No, jde černo, kámo. No tak to nic. Vem si. Ne, ne. Máš tam veca. Ty jsi chcípnou, tak ty jsi hovno. Ne, tam nechoďte, tam je černej. Proč ne? Černej tam je. Tak dobře, tak to ne. Jak má rage, Karnas jak chcípnu, jak takový hovno. Jdem pryč. Ok, otevři to. tam černý, ale tak to do 214 to nepůjdem. Tam je Larry, kámo. Ale počkej schválně? No, nemůžu vůbec. Tak to je Já mám volecu. Dory. Jdi do prdele. A jo, já už nemám. Chod do rytí. No nic, s bohom. Hej, musíme to chytit. Ty cikáne jsme sraný. A radši bych se odstoupil. Ty mrtka! Malý šašo tu je. Utíkej! Neodvolávaj ten výťah, prosím! Do černocha zasranýho! O, to je prdívka, dej mi ji sem. A kde kam kurva jdeš? Dej mi tu prdel. Počkej se koně mrt. Jakou vypo? Kámo, jak to skončilo? Ten access tier. Jsi hlavně černej, rozumíš, jsi černej. Já jsem mincový, ne černý. Já jsem černá v mince. To je otřes. Prda na tebe i celou tvoji rodinu, kurvo! Ty pičo, to je loot, kámo, já vás tu rozkradu jak cigáni. Já jsem takovej skurvený cigán, že já vás oberu do poslední náboje. Ne. A teda se nejib. Umlátím tě. Dobře. Jo, ještě tatínku, Tak pojďte vy černoši, já se nebojím na geno... Teda co? Počkej, není tady bonbon, chci bonbonky. Mám rád bonbonky, a není tady bonbon! Kurva! Penis! Au, pičo. To jsem komu dělal. Jak tam Dobrý. Ej, pojďte sem, já to budu tankovat. On mi... Tady je utěrka, Mám jednou No tak ty jdeš taky. Ty morky, ty tak... tam byla pes, hele, dečka, ahoj dečka. Jdem po nic. Ne, pojď po mě. Kámo, oni se zabíjali, mezi sebou ty dementi. Dobrý, já se bojím, kámo, já se bojím. A hodí do prdele. Je tam. Vy jste mě počernili. To není, pozor! Bílej, teď už se... Pínáte, pojď sem. Já jsem tak tajný, jak jsem známej. No, kamo ty jak? Ty Máš takový štěstí. Tak jo, se směješ jak z nějakého hororu, kdyby si zabil 20 dětí. Zároveň si všichni, schoval jsem je pod domem, na zahrádce. A shit. Černoch. On tady za tebou jsou oba. To je ještě červený, vole. Urba! Tak tam nechci jít. Išel dole, ten smrt, išel dole. Já nemám náboje, ty kurvo, tak to mě nech na pokoji. Nemáš náboj. Zabij se, ty smrde! Gamblit, jo. To zdrám, brašku, já nechci chcípnout. Čuky. No, tak. To
Já nic nemám. Tak to máš za to, že jsi mi zatvoril. Strikere, dostal jsem na tebe stížnost. Prej, tvoje videa jsou tak na hovno, že několik dětí ztratilo zrak. Co vem na to? Co si? A kužba ti neuškodí, můžem dát kužbu. Tohle je podplácení, pane, za tohle dostáváte balí. Oh, je. Zdravím. Můžu ho zabít? Ne. Buu! Piči, já jsem se posral. Pojď sem. Ty mrtko. Chcípni. Dobře ty. Ano? Nazdar. Ano. Měl bombonek. Jo, fialovej. Pínat. No, běž. Jdeme. Běž. Řekl bych, že asi bylo nejlepší najít ostatní, Jo, a spojit se. když na nás čumí počítač. Jo. A já si budu muset dát baterku, protože doteďka jsem nevěděl, že nějaký počítač vůbec je. Jo, pojď nahoru, tady je. Dej si to uprav. Jo, pravda, tady to je. O, tak to ne. Jde za náma. Já si prdel. Ok, GG. Dobrý pokus. Tak to bylo 300 IQ, takhle se portou nahoru, no. To se ti zdá. To je prostě 3D iluze. Jo, takhle. Učíky zaraně Chápete? Já jsem FTF-ko, jsem FTF-ko. Nejseš. Počkaj. Taky smutné, že počkaj. Já tam nejdem, ty kokotko. Já jsem měl 4 životy. Von! Tam nejdem, já tam nejdem, já tam nejdem, já mám piči, já tam nejdem. Blá. Černý cigán! Hoši, mám coinu! Já jsem říkal, není to. Já tam nejdu. Ne, já jsem udělal chybu. Jdi do prdele, fakt, skurvený černoši, pojebaný. Ber čáru. Dej si čáru. Kde je, vole? Ty debíle! Tě odměnil, to jsi mě zachránil. Ale Vy mrtky, vy jste mě obětovali! Děláš si prdel, co tady děláš? Ne, prosím, odvaž ma, prosím! Prosím, dej ty věci za mě, prosím! Já jsem debil. Čau. Co to tady děláš? Kamo, já jsem vás tady viděl, že jste tady schovaný a aspoň jsem tady s ním. proč je každý z vás zombie? A on je vlastně nosor. No tak GG, já jsem se Haha. šel z coiny, tak... A do prdele. Je tam, cítím ho. Ulandbar, oču Ulandbar, nebo jak se kurva jmenuješ. Tak to nevyjde dobrý. Já nevím, jak mám začít. Jo! Ty hajzle, to jsi neudělal! Co jsi to udělal? Já můžu. Ale uja je dole. Půjdeš do půjdeš do... nebo... Dotkl jsem se? Jde hezky ke mně, ne? Tak nejde, nevím, co dělá. Bacha, nebo nevyjdu, ono tě to... Tak tam nejdu. Mikro, na zemi, tady, běžu. Mikro, psa. Jdem. Hej, proč jsi nešel do spektru, kurva? Já jsem dostal jedničku. Třeštiny. Co to má? Dostaneš pero do prdele, když nebudeš držet hubu, vole. A
ty... Vypni to! Vypni to už! Zase má to dát do piči, ja hovorím. Nechaj malého človeka, ja nemám veci, Blueplip, nechaj ma, nemám veci, ja som vstúpil do tvojho hovna, kokot. Ty pičo, zrnko, ne, nestřílejte kluci, já jsem Kámo, proč je to ten vale? Ty pička, play, pozor! Ty! Jo, to jde dovnitř. Dole. Jo. Cože, vole? To kruté. Je to kruté. Je to kruté. Zastřelte moje jiný barvy! Je to kruté. Den, kdyby narostl ochlutem na jednom místě. Malý! Aj malá, kamo! To je horší, že čir.